Koukejte na mamku, jak si nese to pádlo na ten paddleboard. Ten paddleboard ještě nemáme, taťko, a teprve bude nafokovat. Takže budeme na něm jezdit asi odpoledne, i když odpoledne už jsou vlny. Takže asi spíš až zítra ráno, no. Tak jdeme na pláž. Tak my jsme s taťkou se vydali na nákup do Lidlu. Máme tady dva melouny a nějaký základní věci. Samozřejmě jsme neměli s taťkou žádný drobný tady kuny, takže máme tam českou 5 korunu. Ale taky to jde, takže takový tip pro vás. A dívejte na toho pojsonko. Jak se mu tady nelíbí, že tady teplo. No, už mi chybí gimbal. Tak a já jsem si teďka, nebo mamka mi udělala teďka ledovou kávu se zmrzlinou. Takže si to tady jdu teďka vypít na terasu a půjdeme hnedka zase na pláž. Mňam, mňam, to je strašně dobrý, když je to z toho Nutribulletu. Chtěla jsem vám ještě ukázat, jakou knihu vůbec teďka čtu. A jmenuje se teda Moc podvědomí a je to naprosto skvělý. Mám to strašně dlouho, mám to po mamce. Mámka už to má hrozně dlouho, jsem teďka tady a musím tu knížku naprosto doporučit, nebo můžu vám tu knížku naprosto doporučit, fakt všema 10. Je fakt skvělá. Je to taková ta knížka o takové té motivaci, síle a tady tahle věci, já to mám strašně ráda, takže to teďka čtu. Já jsem teďka přišla na apartmán a teďka tady zapl klimatizaci, nebo už tady byla zaplá předtím. Ale teď ji tady nechal zaplou a jak jsem teďka vyhřátá z té pláže, tak je tady docela jako chladno. Nicméně chtěla jsem ještě říct, tady máme tak neskutečně krásný výhled, to je prostě, přijdete a vidíte tohle. Bude tak strašně moc doma chybět, se převíst do kraťásku a do nějakého tvořeného trička. A půjdu se na chvilku vyběhnout. Doufám, že jako neskolabuju a vyběhnu aspoň nahoru, protože to mám v plánu. Takže vám dám potom vědět, jak to vlastně dopadlo, protože doufám, že aspoň fakt jako nemám vůbec kondičku a tím, že jdu sama, tak to nevadí. Jsem hrozně ráda, že jsem šla, protože jsem si vyčistila celkem hlavu. Hlavně jsem tady viděla u nějakého chorvatského domečku auto, který mám já, takže jsem ho vyfotila taťkovi a že jako odjíždím jsem vyfotila. Uběhla jsem nějaký 3 kilometry, tak jsem spokojená, protože já nemám vůbec, ale vůbec kondičku. To jdu doběhnout zpátky a potom se vám ozvu, až budu nějak tak zkulturněná, protože jdu hnedka do sprchy umyt hlavu. Teď jsem tady, dívejte, teď jsem došla sem a teď baboráč jako. Co zdoleva by to mohlo být blíž, ale já nevím, jestli se tam pak dostanu, protože tady je to strašně, ale strašně záludný, co se týče těch různých maličkých uliček, protože minulý rok jsem se tady ztratila. Minulý rok jsem se tady ztratila, protože jsem šla úplně na jinou uličku, než jsem měla jít a úplně jsem se tady ztratila, takže tohle vypadá dobře, takže si myslím, že i šla do konce. Tak jo, tak já to jdu nějak doběhnout a ozvu se vám teda potom. Tak my jsme se teďka vypravili na večeři. Taťku máme někde vzadu. Mám ještě mokrý vlásky, protože jsem se je po tom běhání umývala. Vždycky směješ.
zkrátila. Já, teď je krásný západ sluníčka. Krásný. Tak já to vystřihnu. Tak tačkovi donesli příbor na jeho jídlo. Co to asi bude? Podívej, jak se to jí. Škodlivá radost. Tak dobré ráno, já jsem se probudila a co nevidím na moři, je tam můj taťka, který teďka jezdí na paddleboardu, já vám to zkusím přiblížit. Jo. Ale náhodou mu to jde hezky, na tom, že jako stojí na tom asi po druhé, tak mu to jde dost dobře. A je to dobrý. Nicméně já si teďka dělám snídaní. Já jsem si teď udělala snídaní, mám tady ledovej čaj ibiškovej a vločky, ty jsou jsem měla včera, akorát s mlíkem, protože jsem na to měla dneska chuť. Je to taková jako obyčejná snídaně, ale to doma nejím, takže jsem na to měla chuť. Takže to jsem si teď udělala, půjdu si to sníst, půjdu se převlíct a půjdu pomalu nějak na pláž.